Část třetí, tajná komora. Podle písma, v místě, kde byl ukřižován, byla zahrada. A v té zahradě byla nová hrobka. Hrobka byla na blízku. Zdůrazňujeme to, že hrobka byla blízko místa ukřižování, obklopená zahradou. Stojíme nyní na Lebečním pahorku a díváme se na tu oblast z vrchu. Roku 1867 jistý generál koupil kousek pozemku podél úpatí Lebečního pahorku. Chtěl si tam vykopat nádržku, aby mohl osadit zahradu. Bylo to v oblasti našeho výzkumu, jen něco přes 200 metrů podél téhož skalního útesu. Začal kopat, až dosáhl té stejné vrstvy, kterou nedávno odhalil náš kolektiv. Dosáhl vrstvy prvního století. Po všechny ty roky se na ní nahromadilo spousta trosek. Kopání odkrylo to, co považoval za jeskyni. Později se ale zjistilo, že to je hrobka. To je ta hrobka v dnešní době. Je, přátelé, velmi blízko Lebečního pahorku a místa ukřižování. Dame Kathleen Kenyon, věhlasná britská archeologyně, řekla v roce 1970, to je typická hrobka asi prvního století našeho letopočtu. Před hrobkou je koryto. Bylo postaveno jako vodítko pro kámen, který byl přikutálen před vchod do hrobky. Na pravé straně koryta byl tento blok, který kameni zabraňoval v dalším kutálení doprava. Ukazuje na záchytnou járku vytesanou v útesu, také ta zabraňovala dalšímu pohybu kamene doprava. Člen našeho kolektivu, doktor Nathan Meyer, ukazuje na díru vytesanou do skály. Do díry byl zaražen kovový kolek na zajištění kamene v jeho pozici. Toto je to koryto. 20. října 1995 náš kolektiv změřil šířku koryta, které kdysi vedlo kulatý kámen. Víte, jak bylo široké? 60 centimetrů. Písmo říká, že tam blízko byla hrobka, kterou vlastnil velmi zámožný člověk, jehož jméno bylo Josef z města Arimetie. Josef byl tajným následovníkem Ježíše. Byl členem Sanhedrinu židovské rady. Josef byl zděšen, když uviděl, že ta rada v jeho nepřítomnosti odsoudila Ježíše k smrti. Josef učinil ten jediný poslední skutek, který mohl prokázat oddanost svému pánu. Věnoval k Ježíšově pohřbení svou vlastní hrobku. Šel k římským úřadům a požádal o Ježíšovo tělo. Dostal povolení. Sejmuli Ježíše z kříže, zabalili ho do jemného plátna a nesli ho krátkou vzdálenost do hrobky. Evangelium říká, že Josef byl bohatým mužem a že hrobka byla nová a že v ní nikdo ještě neležel. Půjdeme nyní dovnitř hrobky, přátelé, a chtěl bych, abyste si něčeho všimli. Je vevnitř prostorná. Takovou hrobku si mohl dovolit jenom bohatý muž. Na pravé straně jsou dvě prohlubně pro uložení těl. Jedna je tady vzadu hrobky a ta druhá je před hrobky, není
na záběru vidět. Nalevo je místo pro truchlící. Něco je na této hrobce velmi zajímavého. Tato prohlubeň byla vyměřena pro muže, který tam měl pochopitelně být jednoho dne uložen. Neočekávaně ale musela být narychlo dlátem prodloužena o 15 cm pro někoho jiného, aby se mu tam vešly nohy. To znamená, že osoba, která byla do té hrobky uložena, byla o něco vyšší než osoba, pro kterou byla ta prohlubeň původně vyměřená. Máme zde případ, kdy boháč, pro kterého byla hrobka vytesaná, v ní neležel. Někdo jiný ležel v boháčově hrobce blízko místa ukřižování. To je velmi zajímavý fakt. Existují jiné náznaky toho, že ta hrobka nebyla dokončená. V jejich nenávisti k Ježíšovi představitelé židovské rady šli k Pilátovi a řekli mu: Pane, vzpomněli jsme si, že ten podvodník řekl ještě zaživa, po třech dnech budu vzkříšen. Dej proto rozkaz, ať je po tři dny hlídán jeho hrob, aby nepřišli jeho učedníci, neukradli ho a neřekli lidu, že byl vzkříšen z mrtvých. To by pak byl poslední podvod, horší než ten první. A tak stráže byly postaveny před hrobku a kámen byl zajištěn římskou pečetí. Vypadalo to asi takto. Všimněte si, že na levé straně byl kovový kolek a na pravé straně druhý kovový kolek. A přes kámen byla pochopitelně upevněna římská pečeť. 20. října 1995 náš kolektiv změřil vzdálenost mezi dírou pro kovový kolek na levé straně hrobky a záchytnou járkou na pravé straně, o kterou se kámen opíral. A víte, jak daleko od sebe byly ty dva body, které se kdysi kamene dotýkaly na čáře jeho průměru? Přesně 3,2 metry. Vzdálenost byla stejná jako průměr kamene na místě ukřižování. Tak obrovský kámen by vážil 16 až 18 tun. Byl ohromný. Kdybyste chtěli s tím kamenem pohnout, co byste museli nejprve udělat? Museli byste nejprve vytáhnout ten kovový kolek. I pro skupinu lidí by bylo nemožné, aby kamenem prvně ustříhli ten kovový kolek. Museli by nejprve ten kolek vytáhnout, aby mohli s tím kamenem vůbec pohnout. Jeden konstruktér odhadl, že k tomu, aby se kamenem pohnulo a zároveň, aby ten kámen ustřihl kolek, by bylo zapotřebí takové síly, která se rovná váze všech cihel ze dvou domků. Pro lidi to bylo nemožné, aby s tím kamenem pohnuli, aniž by nejprve vytáhli ten kolek. Před hrobkou dnes žádný kámen není. Byl odstraněn. Ukáží vám nyní zblízka tu díru pro kolek nalevo. Tady to máte. A co je to vevnitř? Vidíte ten kovový kolek? Co tady máme, přátelé, je zbytek kolku. Ten kolek nikdy z díry vytažen nebyl. Místo toho udeřila ohromná síla zprava. Trochu ho ohnula a pak ho podél zdi ustřihla kulatým kamenem. O tom kolek svědčí. Kdo to byl, že udělal něco, co pro lidi není možné?
Kdo kámen odkutálel, aniž by ten kolek nejprve vytáhl? Není zde, byl zkříšen. Matouš 28:6. Vypadá to, že před touto hrobkou byl vytesán bazén na křest ponořením, což provozovali křesťané prvního století. Je tam také čtvercová prohlubeň na umývání nohou. To je jiný křesťanský obřad prvního století. To nasvědčuje, že raní křesťané si vážili této hrobky jako mimořádného místa. Podívejme se na souvislost. Golgota, nebeční pahorek. Na úpatí pahorku je místo ukřižování pokryté budovou z prvního století. Nedaleko v zahradě je boháčova hrobka, které schází pečetní kámen. A na místě ukřižování je pečetní kámen, který se k nedaleké boháčově hrobce přesně pasuje a který je pokrytý tou budovou. Kdo to byl, že v prvním století našeho letopočtu pokládal to místo ukřižování za důležité a kdo je spojil s blízkou hrobkou? V prvním století, v dobách rané křesťanské církve, v dobách prvních apoštolů. Kdo to byl, že chtěl udržovat památku něčeho tady, co souviselo s něčím tady? V době těchto objevů jsme se dověděli, že biskup nechce, abychom pokračovali v našich výpravách. Potom jsme od něho dostali vzkaz, vaše práce musí skončit. Pokud tam nějaká jeskyně byla, přátelé, nenalezli jsme ji. Ron věřil modlitby. Rovněž tak v modlitby věřili téměř všichni členové kolektivu. A tak jsme se modlili o té situaci asi následovně. Drahý Bože, pokud je to skutku tvým úmyslem, abychom zde našli něco, co by proslavilo tvé jméno a abychom v této práci pokračovali, a pokud ten člověk chce stát ve tvé cestě a tuto práci zadržet, odstranil bys ho, prosím tě, způsobem, jakým uznáš za vhodné, abychom v této práci mohli pokračovat. Toho týdne se biskup zhroutil mrtev. A koncem měsíce jeho nástupce nám povolil v práci pokračovat. Věřím, že odporovat Boží vůli je velmi, velmi závažnou věcí. Během té doby jsme našli mnoho úžasných věcí. Avšak stále jsme ještě nedosáhli cíl pátrání. Postupně jsme odkryli celý skalní útes. Nebylo už kde jinde kopat a žádnou jeskyni jsme nenašli. Nicméně, jeden večer u jídla to náš kolektiv diskutoval. Co dělat nyní? A Ron navrhl, proč se nepustíme do skalního útesu? Byla by to těžká práce, určitě nic lehkého. Nakonec se rozhodli, že nic jiného jim nezbývá, a tak začali dlabat do skalního útesu. Doufali, že uvnitř možná něco je. Za velmi krátkou dobu přišli na dutinu 4,5 metru vysokou a 4,5 metru širokou. Bylo to ale velké zklamání. I když před útesem našli mnoho úžasných věcí, uvnitř se nenacházely žádné známky lidské přítomnosti. Ukázalo se, že hora Moria je provrtána přírodními jeskyněmi a tunely.
následovalo přes 12 měsíců dolování, které lámalo záda a srdce, zdánlivě bez jakýchkoliv výsledků. Některé otvory byly velmi malé a člověk se jimi mohl jen stěží protáhnout. Jindy zase narazili na příkré spády 7,5 až 12 metrů přímo dolů. A pak přišli na místa, odkud žádné další tunely nevedly. A tak opět přinesli radar a kousek po kousku stěnu zkoumali, zda uvnitř nejsou nějaké další dutiny. Ta práce brala lidem odvahu. Jeden po druhém členové kolektivu začali ztrácet naději, že tam vůbec něco najdou. Vlastníci pozemku jim dali povolení pod podmínkou, že po skončení práce ten pozemek obnoví do původního stavu. Při jedné příležitosti tam pracovali jen 3 členové kolektivu. Jeden pracoval uvnitř tunelu, druhý jedl venku v příkopu ve stínu pod keřem svačinu. A Ron se piplal s papírem pro radar. Najednou se nad nimi ozval hlas. Bůh ti požehnej, Ron White, za to, co děláš. Ron zvedl a spatřil vysokého muže, oděného podobně jako v biblických dobách. Ron si byl vědom toho, že nikdo nevěděl, co on dělá, kromě členů kolektivu a muže z oddělení starověkých památek. A tady byl úplný cizinec, který nejenom věděl, co Ron dělá, ale věděl také Ronovo jméno. Ron se ho proto začal ptát. Bydlíš tady na blízku? Ne. Jsi tedy turista? Ne. Tak kdo jsi? Odkud pocházíš? Po dlouhé chvíli cizinec odpověděl, právě jsem byl v Jižní Africe a nyní jdu do Nového Jeruzaléma. Bůh ti požehnej, Ron White, za to, co děláš. Pak se obrátil a odešel. Ron se ho nechal a jak se šplhal ven, jeho kolega, který jedl svačinu, poznamenal, slyšel jsem to, ale neviděl jsem toho muže. Člověk by řekl, že jsi mluvil s andělem. A Ron něco zamumlal a běžel za cizincem. Zeptal se známých dělníků obodál. Viděli jste tady projít takového a takového muže? Pane Wyatte, nikoho takového jsme si nevšimli. O kousek dále na ulici se Ron zeptal známých Arabů. I oni tvrdili, že žádného takového člověka neviděli. Ten zážitek dodal kolektivu nové nadšení a dali se opět do práce z plných sil. Bylo to právě to, co potřebovali na pokračování v práci. Práce v systému tunelů pokračovala. Tělesná námaha byla strašná. 2 členové kolektivu museli odletět domů s oboustranným zápalem plic. Prach z vápníku stěžoval podmínky uvnitř. Jednou odpoledne Ron pracoval vevnitř s arabským členem kolektivu. Nazveme ho Refet. Byl mladý a velmi drobný a štíhlý chlapec. Protáhl se úzkými tunely, kam by nikdo jiný nemohl. To se kolektivu velmi hodilo. Prozkoumal tak každý tunel, a pokud tunel nic nesliboval, ušetřilo to kolektivu hodiny práce na jeho rozšiřování, než by se do toho tunelu kdokoliv jiný dostal. Toho odpoledne byl Refet dole s Ronem.
Když přišli na toto místo, spatřili tmavé ústí tunelu. Před vchodem do tunelu tehdy visel krápník. Toto je jen jeho zbytek. Máme ten krápník, ukážu vám ho nyní. Stále ještě má ten charakteristický zápach. Aaron ten krápník ulomil a jako obvykle Refet vzal baterku a vlezl do tunelu na průzku. Uběhla jen chvilka a Refet najednou ve zmatku z tunelu vycouval. Třásl se strachem a ječel. Co tam je? Co tam je? Víc už tady nechci pracovat. Refet řekl, že nic neviděl. Od té chvíle ale pracoval pouze na povrchu. Dolů už nikdy nešel. Kdyby nebylo té zvláštní reakce mladého Araba, Ron by si toho tunelu víc už nevšímal. Nyní byl ale zvědav. Rozhodl se tu díru rozšířit. Začal se pomalu protahovat tunelem. Tunel byl těsný, jen takových 45 až 50 centimetrů. Pomalu se tím těsným tunelem tedy protahoval, až přišel na dutinu. Později se ukázalo, že ta dutina je jeskyně asi 7 metrů dlouhá, 4,5 metru široká a 2,5 metru vysoká s plochým stropem. Podíval se na hodinky, bylo 14:00. Baterka svítila na spoustu kamenů. Odklidil některé a zjistil, že v jeskyni je několik předmětů. Lidmi vyrobených předmětů. Ty předměty byly pokryty černými zvířecími kůžemi, porostlými houbou. Na kůžích leželo dřevo, a na dřevě byly kameny, sahaly asi 45 cm od stropu. Aaron se plazil po těch kamenech těsným prostorem mezi nimi a stropem. Ve světle baterky se něco pod kameny zablesklo, jako zlato. Odklidil pár kamenů a odhalil zlatou obrubu. A rozeznal v tom jednu z položek ze Šalamounova chrámu. Byl to stůl na předkladné chleby, popsaný v Exodusu. Aaron se s námahou plazil dále po kamenech. Ve světle baterky spatřil černou kamennou bednu. Bedna měla kamenné víko. Aaron si všimnul, že to víko puklo a že ta menší část víka byla odsunuta poněkud stranou. A přátelé, Aaron nyní věděl, co v té bedně je. Když si uvědomil, co letmo zahlédl, omdlel. Byl přes půl hodiny v bezvědomí. Přišel k sobě ve 14:45, 3/4 hodiny po vstupu do komory. Později Ron přinesl dolů kamery. Přinesl Polaroid kameru, ale fotky byly zamlžené. Přinesl 35 mm kameru, ale fotky byly opět zamlžené. Díváte se na fotku z Polaroid kamery. Přinesl také videokameru dolů,
a obrázky byly opět zamlžené. Ron si začal uvědomovat, že asi nebyla ještě vhodná chvíle, aby svět ten tvar viděl. Zřejmě to nebylo k ukázce. Ve starodávných dobách nebylo dovoleno obyčejnému člověku se na schránu podívat. Tak to interpretuje člen našeho kolektivu, Jim Pinkosky, to, co Ron popsal. Někteří lidé namítli, že takhle anděle nevypadají. Na to mohu jen odpovědět, že Ron tu schránu viděl, avšak oni ji neviděli. Přátelé, ten předmět přesně tak vypadá. Po většinu času byl utajen. Nic není skrytého, aby to jednou nebylo zjeveno a nic nebylo utajeno, leč aby vyšlo najevo. Marek 4:22. Pisatel 85. žalmu prohlásil, ze země vyraší pravda. Můžeme to nyní vzít do slova? Stane se to brzy? To je Ronova manželka Mary Nell. How many men in here, Dale, at one time? Seven or eight, nine, ten. And I'm looking straight up now. Za chvilku vám dáme vědět o reakci izraelských úřadů. Zůstaňte při obrazovkách.